Dneska ukážeme hru Minecraft konečně. Ne už obyčejně, jenom teďka chvilku a už ne teda. A ukážu vám teda Minecraft. Ukážu vám to ještě spočítat. Survive jako přežití a jdeme budovat svět. Omlouvám se, že je docela blbá obrazovka, nahrávám to na tom. Hraju to na foťáku a myslím si, že tohle hra je docela pěkná. Není zase tak úplně špatná, jak si myslíte vy. Někteří teda, kromě některých, třeba Jirku nebo tak. A já doporučuji tuhle hru si stáhnout, jako jakýkoliv díl, ono je docela dost verzí. Já mám 1.8.1, jak vidíte nahoře. A právě teďka dělám, tak asi nasekávám stromy, jak vidíte. Tak. Tady máme crafting, jako česky to je zase craftící stůl, jako z toho viděl něco. Mám sekeru. Bych jsem měl víc stromů. To nepotřebuju, tak asi dělám krumpáč. A to se pak kopat do lišejš. Já mám uhlí. To je hustý. Já jsem profík. Cobblestone, kamení, český, je to dlaždice. Možná, že zítra natočíme zase, možná. Minecraft možná, nebo Battlefield Mafii, to je jedno. Ale já už mám, budu mít možná webkameru, to neslibuju možná jenom. A doufám, že se tohle video bude líbit, snad jo. Tak já jdu nahoru. Nohy mám 2, to si pak můžu udělat torče. A udělám si všechno kamení. 27% jsem měl ještě dřevěnou sekírku, když teďka si dělám. Tak, si dám teďka. Tak. Dám si lopatku. Ještě jedno. Si dělám třeba meč. Tak. To máme tady. Tak. Příští díl si uděláme domeček. Jak už určitě vidíte, tak je to dobře zachycený. Dobře zachycená hra a já se zatím s vámi loučím. Tohle byla jenom ukázka. Takže čau. Zítra možná. Ahoj. Čau.